aby lépe pochopil studentskou duši. Já potřebuji právě tady zkoušet, tak si sedněte. Vrací se do lavic. Napadlo mi, že takhle bych měl rozhodně větší šanci tu maturující mládež poznat. Ale v kůži studenta. Tváříte se jako blbec jakoufku. Šíleně mě unavuje předstírat, jak děsně jsem mladý. Se nezřídí mladší. Víťo, a mě bys chtěl? Jseš tak hrozně mladá. Ani šťastnější. Jero, co pak tohle je nějaký život? Takhle jsi ho představovala. Vrať se do hrobu. V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.